Homere, poslouchej. Jsem ve vězení a potřebuju 10 000 na kauci. Co nejdřív? Marge, měli jsme s Bartem potyčku s jedním debilem z ochranky kasína a teď jsme v nevadský věznici. A taky nevím, kde je Bart. Kdybys ho viděla, tak ho pozdravuj. Tak vidíš, Maggie, já věděla, že jednou zůstaneme sami dvě. Ráno si začnu hledat práci.